tomto videu bych chtěl tak nějak shrnout a připomenout život a dílo jednoho z nejvýznamnějších českých spisovatelů, přinejmenším nejvýznamnějšího spisovatele z generace Májovců, Jana Nerudu, který byl prozaikem, básníkem, dramatikem a zároveň žurnalistou, čím měl neuvěřitelný záběr. Narodil se, tady máte ty data, narodil se rok 1834, zemřel rok 1891 a tady jsem se pokusil o nějaký jeho portrét, takhle přibližně vypadal v tom svém pozdějším věku. Pravděpodobně tedy o něco líp. Aspoň měl nějaké barvy a tak. No. On pocházel z chudých poměrů, jeho matka byla služkou a otec byl vojenský vysloužilec z napoleonských válek, který si potom zřídil trafiku. A dětství prožil Neruda v Ostruhové ulici, která se dnes nazývá Nerudovou ulicí, na Malé Straně. Malá strana. Takže to, že prožil své dětství na malé straně, rozhodně ovlivnilo dalšího díla. Jen v povídkách malostranských už v názvu. A pokud jste četli, tak víte, že tam vzpomíná na různá místa. Na různá místa, ve kterých tedy, kde prožil dětství. Tak, no, žil většinu dětství prožil v domě, který se díky tomu, že tam žil, tedy on docela proslavil, ten dům se jmenuje U dvou slunců a má takový charakteristický tvar. Vypadá nějak takto. Tak. No. Trochu líp tedy vypadá, ale přibližně takto. A jmenuje se U dvou slunců, protože má tady charakteristický domovní znak, který z dálky vypadá asi nějak takto. Takže dům o dvou slunců. Dnes je tam poměrně oblíbená hospoda. No. Neruda vystudoval akademické gymnázium, jehož ředitelem byl Václav Kliment Klicpera. A potom šel studovat práva na nátlak otce. Moc ho to nebavilo, takže s tím docela brzo přestal. Pak zkoušel nějaká povolání. Pak tedy z vlastního popudu šel studovat filozofii, ale ani studii filozofii nedokončil. No a pak se v rodině Františka Holiny, do jehož dcery Anny se zamiloval, potkal s různými významnými vlasteneckými literátory, jako například s Němcovou a Serbenem. A to právě také dost výrazně ovlivnilo to jeho další nasměrování. Neruda byl vlastenec. Teď jsem zmínil, že se zamiloval do Anny Holinové, tak jenom ještě nějaké další, bychom mohli zmínit některé další ženy, které vstoupily do jeho života. Byla to například Karolína Světlá nebo Anička Tichá, ale přesto se Neruda nikdy neoženil. Živil se především tím, že přispíval do různých periodik a těch bylo jich poměrně mnoho, můžeme některé tedy vyjmenovat: Čas, Hlas, Květy, Lumír, ale určitě nejvýznamnější byly Národní listy. A nejvíce se proslavil jako fejetonista. Že psal fejetony. Fejetony. A ty to určitě znáte, podepisoval takovým rovnostranným trojúhelníkem. No. Jinak také poměrně značně cestoval, navštívil například Německo, Francii, Maďarsko, Itálii, Řecko a Egypt. A z těch cest pak psal různé záznamy. Jinak za svého života nebyl některak, kromě těch fejetonů, nebyl některak oblíbeným, nějak zvlášť oblíbeným spisovatelem, především protože ty jeho sbírky byly poměrně pesimistické. Třeba takový Vítězslav Hálek, který dneska rozhodně není ani zdaleka tak čteným autorem jako Neruda, byl ve své době oblíbenější, protože právě ty jeho sbírky byly dost optimisticky laděné. No, a kvůli tedy tomu, že zas tak moc si to, že svou literární tvorbou si až zase tolik nevydělával, tak měl finanční potíže, to šlo ruku v ruce s tím, že měl problémy s alkoholem. V roku 1879 pak onemocněl zánětem žil a musel už zůstat doma. A v roce 1891 zemřel na rakovinu tlustého střeva. Pak byl pochován na Vyšehradském hřbitově. Teďka bych přišel k jeho dílu. My už jsme trochu nastínili, že psal fejetony.
fétony a ty byly pak zhrnuty do několika sbírek. Jsou to například obrazy z ciziny, menší cesty, studie krátké a kratší, žerty hravé i dravé a asi nejznámější fejeton je Kam s ním. Kam s ním. Určitě, určitě znáte. Tom se všude, vždycky se zmiňuje právě tento fejeton. Pokud jste si ho ještě nepřečetli, tak určitě doporučuji, je to poměrně krátké a pro mě, myslím, že poutavé čtení. No, tak, teďka to byla tedy činnost žurnalistická a já bych přišel k poezii. K poezii, tady mám dosti místa, poezie. Napsal celkem 6 básnických sbírek a první z nich se jmenovala Hřbitovní kvítí. Hřbitovní kvítí. Jak už z názvu je zřejmé, že se jedná o pesimistickou sbírku a právě proto, to už jsme několikrát tady právě řekli, že to, lidé chtěli spíš v té době číst něco optimistického, ale on prostě vyjadřoval své pocity a pocity té doby to bylo v době bachovského absolutismu a je zřejmé, že neměl moc moc často dobrou náladu, takže prostě psal pesimistické básně. Moc se to tedy nechytlo, docela skritizováno to bylo, takže po 11 dalších let nic nevydal. Další sbírku, kterou vydal, byla sbírka s názvem Knihy veršů. A tam ona má takové 3 oddíly, ale já bych hlavně zmínil jednu sociální baladu, která se v ní vyskytuje, a to Dědová mísa. Čili vidíme, že sociální balady se vyskytovaly už s nimi přišel Neruda, pak samozřejmě daleko víc se pak proslavil Bezruč. No, ale ani tato sbírka nebyla až zas tak úspěšná. Teprve třetí sbírka byla hned po vydání rozebrána, jmenovala se Písně kosmické. A byla optimisticky laděna, vyjadřovala tu víru v lidské poznání a různě připomínala různé objevy a tak. Takže díky tomu optimismu se stala velice populární. No. Čtvrtou sbírkou byly balady a romance. Balady a romance. A ty jsou poměrně zajímavé tím, že názvy že to, co má v názvu balada, často není balada, ale romance, naopak to, co má v názvu romance, zde je třeba baladou, takže zaměňuje tyto dva žánry. A já bych už jenom zmínil další dvě sbírky, Prosté motivy a poslední byly Zpěvy páteční. A přišel bych na prózu. Próza. No. Neruda psal především povídky a ty pak v různých knihách, no povídkové soubory, například arabesky, různí lidé, ale asi úplně nejvýznamnější, nebo určitě úplně nejvýznamnější jsou povídky malostranské. Celkem se tam vyskytuje 13 krátkých próz. No a z prózy bych ještě zmínil reportážní novelu Trhani, která pojednává o trhačí skal při stavbě železnice. No, a Neruda psal také dramata, ale ta nebyla nikterak úspěšná, takže s psáním dramat Neruda velice, velice brzo skončil. Asi nejznámější je Francesca di Rimini nebo Ženich z hladu. No.